Ahoj, jmenuji se Hanka a chtěla bych vám dnes přinést zážitek v podobě zjevení. Možná si říkáte co nebo kdo se nám bude zjevovat a jak se nám to vlastně může podařit. Nebojte, ráda vás do všeho zasvětím a budeme tvořit. U Olomouce se nachází krásné místo, svatý kopeček. Mezi jinými kopci ho poznáme i z dálky podle rozlehlé žluté stavby stojící na jeho vrcholu. Tvoří ji několik budov, ale to úplně nejdůležitější je kostel připomínající přesně to slavné zjevení, kterým se dnes necháme inspirovat. Totiž zjevení Panny Marie. O této události se již opravdu dlouhou dobu vypráví legenda. Jejím hlavním hrdinou se stal olomoucký obchodník s vínem Jan Andrýsek, který poslal Panně Marii na nebesa slib, že pokud bude úspěšný ve své práci a bohatý, postaví ji u Olomouce kapli. Splnění svého slibu ovšem odkládal, i když se mu přání vyplnilo. Panna Marie se tedy Janovi dvakrát připomněla. A jak to udělala? Zjevila se mu ve snu. Spatřil ji ve zlaté záři na místě, kde měl postavit slíbenou kapličku. Jan toto místečko později opravdu objevil při výšce na koni koncem února, kdy ho překvapila prudká sněhová bouře a přistala až na mítince mezi dubovými lesy na vrcholu kopečku, tehdy nazývaného Svatá hora. Co bylo ovšem pro kapli nejdůležitější, tedy zobrazení zjevené Panny Marie, se zázračně objevilo až o 3 roky později. A tak se k jedné svatokopecké legendě přidala druhá. Ta popisuje, jak se za zvuku milého zpěvu a z rukou neznámých poutníků na oltáři již postavené kapličky objevil kamenný reliéf s obrazem Panny Marie držící malého, nahého Ježíška v náručí. I dnes je zobrazení Panny Marie svatokopecké umístěné na hlavním oltáři. Prostoru vám dobře známého, významného a slavného kostela postaveného později v baroku na tom samém místě. Tam v minulosti proudili a neustále proudí davy poutníků i jiných zvědavců, toužící legendární Madonu spatřit. Na připomínku panenky svatokopecké, jak se jí důvěrně přezdívá, se v minulosti vytvářely grafické listy s její podobou, malé poutní obrázky, ale také menší varianty celého hlavního oltáře. Jednu takovou z dílny sochaře Ondřeje Cánera si můžete prohlédnout ve stálé expozici Arcidiecézního muzea v Olomouci. Příběh slavného zjevení tedy známe, tak si ho pojďme zpřítomnit. Nejdříve si vytvoříme obrázek panenky svatokopecké v podobě, jakou má na oltáři. Pokusíme se napodobit starou techniku kolorované grafiky, v našem případě budeme kolorovat, tedy vybarvovat vodovými barvami výtisk, který jsme pro vás připravili. V druhém kroku si přichystáme senzorický, jinak řečeno smyslový sáček. Ten pro nás bude představovat světlo, do kterého byla Panna Marie při svém zjevení zahalená. Co budeme potřebovat? Připravte si pracovní list vytištěný na kartonu velikosti A4, vodové barvy, štětec, vodu, zlatou barvu nejlépe temperu, zlaté třpytky, olej, kvalitní uzavíratelný sáček, lepící pásku, nůžky, prázdnou nádobu a lžičku jako nářadí na promíchání barvy. Začněte vymalováním obrázku. Postupujte pomalu po jednotlivých krocích, aby vám vodové barvy mohly při práci dobře usychat. Nejprve si namíchejte pleťovou barvu a vymalujte s ní všechny odhalené části těl Marie i Ježíška. Nezapomeňte na obličeje andílků. Dále si připravte žlutou a hnědou barvu na partie vlasů. Zlaté by mělo být i jablko, které Marie společně s Ježíškem drží, ale pro naši malbu bude vhodné ho vybarvit rovněž žlutě. Na řadě jsou koruny. Marie s Ježíškem na oltáři je mají zlaté, ovšem vy je pro větší zdůraznění, aby nesplývaly s vlasy, omalujte sytě oranžovou. Obláček nechte bílý nebo vymalujte modře. Následně vymalujte Marijiny šaty, nejprve spodní roucho a potom vrchní plášť. Panna Marie byla povznesena na nebesa, kde se stala královnou, proto na ní byly přeneseny znaky panovnické moci a s tím související barvy. Červená a modrá. V sochařství a malířství bývá Marijino spodní roucho zpravidla červené a plášť modrý na znamení toho, že lidská podstata Panny Marie byla v nebi překryta oduševnělou božskou modří. Pannu Marii svatokopeckou máme omalovanou. Odložte si ji bokem, aby měly barvy možnost řádně proschnout a vrhněte se na výrobu senzorického sáčku. Nejprve si rozmícháme v nádobce zlatou barvu s trochou vody a odložíme stranou. Zlatá připomíná sluneční zář, která činí pro lidské oko vše viditelné. Proto má zlatá a zlatavě žlutá barva přeneseně stejné významy jako slunce. Značí život, moudrost nebo vědění.
Křesťanství představuje světlo vycházející od Boha. Nyní si vezměte uzavíratelný sáček a opatrně do něj nalejte připravený olej v takové množství, aby vám vytvořil tenkou souvislou vrstvu po celé ploše sáčku. Ale pozor, nesmí vám vytéci ven. Do oleje nasypte zlaté třpytky, které budou později nádherně odrážet světlo. A přišel čas pro namíchanou zlatou barvu. Rovněž ji nalijte do sáčku. Poslední fáze uzavírání sáčku je nejvíce delikátní. Horní stranu sáčku pečlivě a pomalu uzavřete a nezapomeňte ještě předtím velmi opatrně vypustit všechny vzduchové bubliny. Aby vám obsah nevytekl ven, je dobré uzavíratelný mechanismus sáčku přilepit lepící páskou, nejlépe průhlednou, aby pohledově nerušila výsledek vašeho snažení. Já použila bílou pouze pro zvýraznění postupu. Nyní nadchází promíchávací fáze. Pohybujte sáčkem opatrně na všechny strany, aby se promísil olej se třpitkami a zlatá barva se rovnoměrně rozložila. Uvidíte, že se olej s vodoředitelnou barvou nikdy úplně nesmísí, ale tak je to v pořádku. A jsme již v úplném závěru. Blíží se ten největší zážitek zjevení, na který jsme čekali. Položte si před sebe již úplně zaschlý obrázek Panny Marie Svatokopecké. Přes něj opatrně od zhora dolů položte senzorický sáček tak, abyste jim zakryli celý obrázek. Nyní Madonu nevidíte, ale ona se vám zjeví z nádherné zlaté záře, stejně tak jako Andrýskovi ve snu. Začněte pohybovat prsty po povrchu senzorického sáčku a vytlačujte jeho obsah do stran tak, aby se vám Marie s Ježíškem zjevovala pod prsty. Zažíváte senzorické zjevení Panny Marie Svatokopecké.